Takže zdravím, jsem v Seloutkách, zase jsem za zhoršenou kvalitu a dozvěděl jsem se, že tady na tímhletým pozemku straší, protože skrz ten žiguli, protože umře hrozivou smrti. Tak jsem si řekl, že je to něco pro mě. Tak se jdu podívat sem tady. Zavařovačky, kulbouda. No. A já rád chodím do extrému. Ach, jsem vedle strašidelného žigula. No a radio tam zůstal. Ach jo, někdo už ho vybral. Land pryč, skoro všechno. Nic, tady k toho pozemku natočím ještě jedno video, ale teďka to vypnu.